Volejbalistky KP Brno, které po základní části Unika Extraligy žen skončily na druhém místě, se v play-off střetnou s Olympem Praha. K postupu do další fáze play-off budou potřebovat 3 výhry. Já si myslím, že teďka přicházíme do závěrečné nějaké fáze. Myslím si, že tým je dobře naladěn, myslím si, že jsme soustředěný a myslím si, že to může pomalu vypuknout. Právě s Olympem Praha odehrály královopolské volejbalistky předposlední zápas základní části extraligy. Utkání zvítězili 3-1 na sety a připsali si tak na svoje konto 17. výhru za 3 body. V tabulce se před KP Brno po celkově 27 odehraných utkáních dostal pouze Liberec. Pražanky skončily 7. Olymp, ač to nevypovídá jeho postavení v tabulce, tak je určitě velice silný tým. Myslím si, že i díky svému zkušenému trenéru se dokáže velice dobře připravit, takže to určitě nemůžeme podcenit, ale věříme si, že to zvládneme. Tak soupeř, byť by se nabízelo, že to může být jednoduchá záležitost, druhý ze 7 normálně bývá její rozdílné kvality, tak v případě Olympu tohle to neplatí, protože dlouhodobě prokazuje, že se dokáže dobře připravit na playoff, má řadu zkušených hráček a my můžeme očekávat kvalitní utkání. A co vzkazuje realizační tým a hráčky fanouškům? Ať přijdou, protože uvidí kvalitní volejbal, doufám, že i úspěchy našeho týmu a samozřejmě s jejich podporou to zvládneme daleko lépe. A já bych vzkázala divákům to, že bych byla moc ráda, kdybych přišla co nejvíc, protože my tu podporu z toho hlediště cítíme hrozně moc. A strašně nám to pomáhají, pomáhá nám náš fanklub, rodiče, a všichni, kdo přijdou, takže bych chtěla všechny moc pozvat, aby nás přišli podpořit. První čtvrtfinálový duel je na programu tento pátek 18. března od 18 hodin v brněnské hale Vodova. Honza Sadílek, televize Spolu.